Já bych chtěl uvést našeho mezinárodního hosta. Je to Pieter Carpentier, původně z Vlámské oblasti Belgie. Začínal od píky, spolupracoval na projektech typu Cheech and Chong Still Smoking, jako pomocný režisér a podobně. Postupně se přes scénaristiku, režii propracoval až do největších německých televizí. Natáčel v několik epizod seriálu o komisaři Šimanským, Tatort, komisaře Rexe a tak dále a tak dále. A podstatné je také říci, že byl místopředsedou FERA, Federace evropských scenáristů a režisérů. Takže je to Belgičan, který uspěl v Německu na velmi konkurenčním, ale zároveň taky velmi civilizovaném trhu, a proto si Aras myslí a domnívá se, že nám může určitě předat velmi zajímavou zkušenost. Připravil si pro nás hodinovou prezentaci. Vítám zde Pietra Carpentiera. Děkuji. Okay. Vy jste opravdu řekl civilizovaný, v civilizovaném německém trhu. Budeme mít dvě témata. To první téma se týká této organizace, což je Svaz německých režisérů. Tohle je poslední výtisk našeho adresáře, protože už dva roky je to online a díky drobnějším technickým problémům, tak já to budu muset udělat z PC, přestože já jsem velký příznivce Apple, ale doufám, že mě omluvíte, pokud by došlo k nějakým nesrovnalostem. Zatímco budu mluvit, tak vám pošlu tyto adresáře, tyto průvodce v podstatě, podívejte se na ně, jak se prezentujeme, je tam i anglická část, můžete se na to dívat zatímco já budu prezentovat. Takže jak to zvládnu? Jak to zvládnu s tímhle počítačem? Takže tohle jde dopředu, dozadu, prima. Takže takhle je to jednoduché. Takže začněme. Děkuji, že jste mě pozvali. A v první řadě budu mluvit o našem svazu. A až toto téma dokončím, tak bude možné klást dotazy a potom budu mluvit o commissioning, o zadávání programu a nákupu a výběru programu a potom také budou možné dotazy. Takže pojďme rovnou na to. Ty informace, které tady dnes uslyšíte o našem svazu, tak jsou z roku 2015 na základě valné hromady, kterou jsme měli. Ať už jsou to čísla, našich, počty našich členů a podobně, tak to se všechno vztahuje z těch informací z valné hromady roku 2015. Co se týká těch přehledů v angličtině, tak je velmi těžké najít nějaký dobrý přehled, kde byste viděli, kdo dělá co a jak jsou ty vazby propojeny. Ale já se budu snažit vám udělat nějaký srozumitelný přehled, ale vzhledem k tomu, že je to velmi komplikovaná vertikála, která zahrnuje celou řadu společností, tak to není úplně jednoduché. To samé se týká toho commissioningu, ale k tomu se dostaneme později. Taky se omlouvám, že ty grafy a to v podstatě ta grafická část mé prezentace je někdy německy, ale nemohl jsem to přeložit z němčiny do angličtiny, protože to formátování tam bylo stabilní. A taky uvítám vaše dotazy a v podstatě i diskuzi, protože já bych se chtěl dozvědět, jak to chodí u vás, jak se u vás zadávají pořady do televize. Takže pojďme na to. Vidím, že to je menší písmo, ale doufám, že všichni máte dobré oči, protože jste filmaři. A co se týká mého hlasu, tak mám trošku rýmu, takže asi je to trošku náročnější, ale doufám, že to zvládneme. Doufám, že nemluvím příliš rychle na tlumočení.
V Německu je jedna taková zvláštní věc, co se týká kulturní politiky. Po třetí říši, po tom, co třetí říše padla a Goebbels vlastně řídil celé Německo, co se týká kultury na té národní úrovni, ale potom, co Německá říše padla, tak se z Německa stala Spolková republika, Bundesrepublik německy, a znamená to, že zájmy umělců byly přísně a exkluzivně rozděleny. Takže buď to se združujete v profesní organizaci, nebo v odborech, a nebo jste společnost vybírající poplatky, něco jako Česká OSA. Nemůžete kombinovat tyhle ty záměry, nemůžete být svazem a zároveň tou osou, nebo nemůžete být odborem a osou dohromady. Prostě Evropa tohleto už mění, ale v Německu to zatím není ze zákona možné. Je to velmi přísně rozděleno. Dobře. Takže teď trošku rychleji. V roce 1975 náš svaz BVR byl založen v kantýně filmových studií 11. dubna. Možná budete znát některá jména, někteří režiséři už zemřeli, někteří nedávno, ale tyto lidé v podstatě založili svaz německých režisérů a rozhodli se, že budou zaměřeni na kolektivní vyjednávání, na sjednávání smluv, budou se soustředovat na zaměstnávání, autorská práva a sociální práva. A tehdy se domlouvali s veřejnoprávní televizí, protože v té době bylo jenom RDF a CDF, v té době jsme ještě neměli soukromé televizní stanice, ty přišly později. V roce 1978, kdy svaz německých režisérů se spojil s organizací DAG, což znamenalo, že pokud jste chtěli udělat nějakou dohodu mezi několika stranami týkající se zaměstnanců, tak já jako Belgičan můžu říci, že v Německu se musí všechno stavět na dohodě. A znamená to v praxi, že se lidé dohodnou, nejdříve hodně mluví, mluví hodně dlouho a všechno se dohodne, ať už se týká zaměstnavatelů, ať už jsou tam odbory, ať už jsou tam i specifičtí zástupci z naší strany, ale potom taky dlouho trvá, než se začne stávkovat, protože všechno bylo vlastně dohodnoto. V roce 1979 se vytvořila sekce pomocných režisérů. V roce 1980 náš svaz měl 220 členů, měli jsme 150 režisérů a 70 pomocných režisérů. A v podstatě to byla taková jednosměrná ulice, protože tam byl takový diktát ze strany těch televizních stanic a to právě v této době ustalo. Protože naši členové měli vlastně vyjednávané smlouvy ze strany právníků. To jednání režiséři nedělali sami za sebe. V roce 1981 svaz vycítil, že je na čase, abychom se také začali zabývat právy. A proto jsme začali vyjednávat, protože my jsme byli v podstatě spojeni s GVL, což je zase jiná společnost, Gesellschaft für Leistungsschutzrechte. Já nevím, jak se to přesně řekne anglicky, ale znamená to, když vy jste držiteli práv, ale producent nemá ty autorský práva, tak oni mají právo na výkon. Takhle je to v Německu.
To znamená, že to dílo, které někdo vlastně předvádí, ať už je to tanečník nebo nějaký jiný umělec, takže vlastně je také odměňováno. A vlastně práva z tohoto výkonu nebo z té performance patří také ještě autorovi. Nevím, jak je to u vás, ale takhle to je v Německu. My máme samozřejmě velmi specifickou situaci, protože na jedné straně jsou autoři, ale na druhé straně jsou producenti. To znamená, že potřebujeme mít i organizaci, která vybírá tyto poplatky. To znamená, že potřebovali jsme nějakou organizaci podobné České OSE. Já sám jsem přesvědčen, že film je z 50% zvuk, ale všeobecné vnímání filmu je, že je to na první místě obraz. Takže jsme se připojili do této organizace GVL, protože to byla první vlastně profesionální skupina. Nejdřív tam byli vizuální umělci, potom tam se přidali i do druhé sekce kameramani a grafičtí umělci. Z politických důvodů lidé, kteří měli na starosti s vás, tak řekli, bude dobré, když nás bude hodně, bude dobré, když nás bude opravdu co nejvíce, abychom měli politickou sílu, aby jsme byli takový politický dav, protože ty ostatní dvě sekce, jak jsem říkal, to GVL, tak tam mají asi 30 tisíc, protože tam jsou malíři a všichni umělci a my jako filmáři a lidi od televize, tak nás bylo 5-6 tisíc. Vemte si režiséry, kameramany, výtvarníky, architekty, kostýmní designéry a střihače. To nás samozřejmě ale trošku dovedlo k určitým problémům, protože to znamenalo určitou implicitní uznání filmařů, lidí, jako jsou střihači a kostýmních výtvarníků, ale také spoluautorů. Bez toho vlastně to nebylo úplně jasné, kolik, jakou to má hodnotu, co to všechno znamená, jak, když se začínám rozdělovat příjem z autorských práv, z těch sekundárních autorských práv, tak vlastně nebylo jasné, kdo kolik z toho má dostat. Potom jsme udělali gentlemanskou dohodu z GVL a tam jsme si řekli, když režiséři dělají filmy do televize a televize je znovu vysílá, takže potom oni dostanou 50% původní odměny. Pokud je to ráno, dostanou tolik procent a tak dále. Vytvořili jsme jeden papír a tento papír bude pak důležitý v soudní při, kterou jsme měli s CDF, ale do roku 83 to nebylo na papíře. Až v roce 1983 jsme to vlastně hodili na papír. V roce 1983 náš svaz německých režisérů vstupuje do Ferry. Předpokládám, že nemusím toto sdružení představovat. V roce 1987 jsme vytvořili novou sekci scéna pro scénáře a technické scénáře. V roce 1988 byla podepsána první smlouva s filmovými agenturami, které se zabývaly kazetami, půjčováním kazet a poplatků z těchto aktivit. A to vlastně bylo řízeno tou německou osou. V roce 1989 BWR a AG Neue Deutsche Spielfilmproduzenten, které sdržovalo hlavně režiséry, autory a ty, kteří byli vlastně zároveň producenty, tam byl třeba Fassbender, Edgar Reitz a všichni tyhle ti umělci byli v AG
Producenti tam zůstali, ale režiséři odešli. Ale i tak všechny lidi protestovali proti novému zákonu o autorských právech, protože tam se jim nelíbilo, že jsou takzvané sellout práva, a proti tomu jsme vlastně vznesli i určité protesty a řešilo se to právně. Takže tohleto se týkalo selloutu. V roce 1990 tam přišly velké změny, protože spadla zeď a i naši kolegové jako režiséři, pomocní režiséři a další z NDR přišli do našeho svazu. V roce 1991 byl vydán první průvodce, první adresář. V roce 1999 nás bylo 463 režisérů, 202 lidí zabývajících se reklamou, a taky jsme udělali ještě takovou vlastně belgickou podvratnou činnost, ale to berte prosím vás jako vtip. Potom přišel rok 2002. Došlo k nárůstu až na 50%, co se týká odměny, týkající se opětovného vysílání u větších televizních stanic, jako je ARD. To znamená, že museli ty platby navýšit. Jediná výjimka, která existovala do roku 2002 v německém zákoně, když nějaká produkce, film nebo seriál, ať už cokoliv vezmete z audiovizuální tvorby, měli úžasný úspěch, ale i finanční úspěch, tak vy jako režisér nebo scénárista nebo spoluautor jste nemohli nic dělat, abyste mohli říct, podívejte, mohl bych dostat z toho svůj férový podíl. Jediná výjimka byla, že jste mohli to podat k soudu a říct, že to byl bestseller, a mohli jste tam argumentovat s tím, že to mělo mimořádný úspěch a že vy jako autor nebo filmář byste z toho měli mít součást, nějakou část toho ohromného úspěchu. A samozřejmě to muselo vyžadovat velkou odvahu, abyste dali k soudu takový případ na základě klauzule takzvaného bestselleru. Jsme v roce 2002 a to je velmi důležité, protože tam vznikl zákon, který se týkal zákona o smlouvách týkajících se autorského práva. Předpokládalo se, že kreativní lidé nejsou na stejné hracím poli, když vyjednávají s druhou stranou, kterou můžou být televizní stanice, protože ty mají, jsou slabší, ekonomicky jsou slabší, nemohou si dovolit čekat nebo jít do rizika, a proto je důležité, aby kreativní lidé znali svá práva, aby je mohli zastupovat třetí strany, ať už je to nějaká agentura, nebo ať už je to nějaký svaz, nebo něco podobného, ale musí to být férové a musí to být spravedlivé. Velmi typicky se stávaly situace, protože například Francouzi jásali, říkali, úžasné, konečně Německo udělalo tuhletu změnu, konečně tady spravedlnost pro kreativní lidi, takže budou mít férové odměny. Ale nestalo se tomu tak. Nenastalo to. Nic se nestalo. Samozřejmě tady byla hrozba, vy se chcete o tento zákon opírat, chcete tady znova natáčet?
To znamená zase, týklo se to lidí, kteří měli opravdu odvahu říct, promiňte, ale může mě někdo zastupovat ještě jakoby zpětně, aby jsme mohli použít tu klauzuli bestselleru u soudu, ale i v tom jednání o zpětných platbách, co se týkalo velkých finančních odměn. Hlavně se to týkalo například seriálu. Nic se nestalo od roku 2002 až do 2012. V těchto letech se vlastně nic nedělo, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže poslední stránka, která se týká našeho vazu. Takže měli jsme tady další změny. Ať už se týká změn v potravinách, ať už se týká změn v kultuře, tak prostě na celorepublikové úrovni došlo k nějakým změnám, protože banán je banán a film je film, ale my jsme si říkali, že kultura se týká víc identit a není tak možné s ní jednoduše obchodovat jako s banány, ale nechtěli jsme se do toho tolik zapojovat. V roce 2004 byl uveden nový zákon o podporách ve filmu, o dotacích ve filmu, co se týká organizace FFA, to je německá verze francouzské instituce CNC. Tam je asi 500 až 600 milionů euro ročně, které jsou vytvářeny z prodeje lístku do kina. To znamená, když si koupíte v Německu lístek, tak to bude asi 5 až 10 euro. A DPH, ta částka DPH vlastně byla nahrazena a byla vlastně vložena do tohoto fondu FFA a to se potom, z toho se potom vytvářely dotace. Dobře. V roce 2005 tam máme sessio legis, to znamená, podepíšete kontrakt a všechno prostě, co podepíšete ohledně své odměny, je dané a už se to nedá zvrátit. Takže to jsme velmi kritizovali a kárali jsme to. Chtěli jsme mít raději švýcarský model, který je založený na referenčních filmových dotacích. To znamená, nechci to tady moc rozebírat, když uděláte film a ty standardy k tomu filmu můžou být kvalitativní nebo kvantitativní. Když například ten film dostane ocenění na filmových festivalech, pokud například je nějaký velký úspěch, co se týká peněz z kinové distribuce, tak to jsou ty reference a to znamená, že vy na základě této reference dostanete peníze na další projekt. Menší země jako Československo, Rakousko, Belgie, Holandsko mají rádi tyto systémy, protože německé filmy to mají jednodušší, protože ten trh je větší. Ale v malých zemích to bude spíš otázka kritického úspěchu, například právě ty ceny na filmových festivalech a podobně. Takže to byl švýcarský model, který je poměrně jednoduchý. My jsme si mysleli, že mají velmi férový systém hodnocení. Pokud je film úspěšný, tak za to jsou minimálně tři lidé zodpovědní. Je to režisér, je to scenarista a je to producent. A všichni dostanou třetinu určité sumy, aby mohli investovat do dalšího projektu. A dobrá věc je na tomhle tom to, že už spolu nemusí zase pracovat. Nemusí pracovat ve stejném týmu, štábu. Můžou si jít dobré
tentokrát nám to vyšlo, mně se nelíbí váš nos, nebo mně se nelíbí tohle, nebo něco jiného, já bych teď raději pracoval na nějakém jiném projektu s jiným producentem nebo s jiným režisérem. Takže ten scenárista si může vzít svůj podíl a ten podíl může investovat do jiného projektu s jinými lidmi. Ale tenhle ten švýcarský prvek znamená taky, že producent to dostane v hotovosti. Režisér a scenáristi to dostanou jakoby kredit, jakoby půjčku nebo úvěr. To znamená, že to můžou zase přenést do další produkce a dostanou tu podporu, pokud prostě ta další produkce něco začne dělat. Víme, jak je to velmi lákavé a tak dále, prostě, že to trvá někdy delší dobu a to tam... Já sám tohleto jsem ve svém životě zažil, takže proto to bylo uděláno takhle. Takže asi k tomuhle modelu. V roce 2009 došlo k změnám našeho svazu. Ty staří krokodýly odešly a přišla nová generace. Mladí Turci přišli do svazu, mladí lidé, mladší lidé než já a řekli, poslouchejte, my chceme, aby svaz byl politicky aktivnější na národní úrovni. Ne na základě gentlemanských dohod, my chceme opravdu jít do té džungle, chceme jít do určitých situací, pokud máme na to peníze, tak budeme podávat žaloby, chceme chodit k soudu, chceme, aby jsme byli respektováni, nebudeme nebrát jako konečné ne. Takže to bylo v roce 2008. V roce 2009 byl uveden nový zákon týkající se autorských práv a digitálního věku. Tam bylo zrušeno vlastně ten celkový buyout. V Německu jsme měli předtím jiný systém, to znamená, že jste dostali jednou váš podíl a pak už jste museli držet hubu. Když dostanete 60 tisíc, tak je to 60 tisíc a už nic jiného se neděle. Ať už se to týká seriálu, ať už se to týká epizody, ať už se to týká něčeho jiného, vy jste prostě mimo, buď to berete, nebo to nechte být a další režisér. Takhle to typicky fungovalo a proto bylo potřeba tento zákon zavést, abychom naše práva chránili. Potom v roce 2010, to bylo taky velmi důležité, a v roce 2011, protože jsme zavedli noc režisérů na Berlinále, tam jsme se naučili, jak dělat mejdany. V roce 2011 jsme založili cenu Metropolis, což je vlastně největší německá cena pro režiséry. Taky to ale znamenalo největší sumu peněz, která byla spojená s touto cenou za životní úspěchy, například jako to dostal Sabo, István Sabo, a je to 25 tisíc euro, je to pěkná suma peněz. A i další režiséři třeba pro nejlepší televizní film, pro nejlepší celovečerní film, pro dětský film, pro objevy v rámci režisérů, pro seriály a prostě existuje tam celá řada kategorií, kde máme cenu, je to spojeno s porotou a v té porotě sedí režiséři, kteří dělají výběr a potom členové našeho svazu ty filmy sledují a potom hlasují. A takhle prostě se ty ceny udělují. Takže pojďme se podívat na závěr povídání o našem svazu a teď se dostaneme konečně k té zajímavější části. Co se týká toho vyjednávání, tak to je až na konci. Protože ten zákon, který se týkal autorských kontraktů, podpořil to, aby jsme my jako asociace, ať už kdokoliv, jakákoliv strana, aby jsme mohli požádat jinou stranu, ať už z vás nebo televizní stanici, vyjednávat kolektivní vyjednávání, co se týká plateb za
za vysílání v určité televizní stanici. A ta televizní stanice to nemůže odmítnout, toto vyjednávání nebo tyto hovory, pohovory. Mají na to 6 týdnů, mají 6 týdnů na to, aby odpověděli, pak se potkáte poprvé a během toho prvního jednání si vytvoříte časový harmonogram, jak dlouho budete jednat. Není to většinou déle než rok a půl. A pokud na konci tohoto období, například po roce a půl, se nedojde k dohodě, tak automaticky tam přijde arbitr. To znamená, že tato osoba potom vyslechne obě strany, vyslechne argumenty pro a proti a potom tento člověk udělá nezávislý rozsudek toho, o čem je přesvědčen, že je správné. To je německé řešení. Ale tento rozsudek není závazný pro žádnou stranu. Takže když obě strany udělají jenom já to nechci, mě to nelíbí, tak to není zavazující. Ale má to velkou politickou váhu. Je to určitý precedens, protože ta strana, která pak řekne, mně to je jedno a tak dále, tak pokud je tam potom občanský spor, tak není tak jednoduché to vysvětlit, proč jste to odmítli a tak dále. A ať už ten arbitr rozhodne jakoliv, co se týká otázky, to, co je férový, tak vlastně vytváří precedens, na který bere ohled už potom soudce u nějakého soudního sporu. Jo, tam se pak řekne, jo, já jsem vydělal tolik a tolik peněz a férový podíl z celkového výdělku je tolik a tolik, tak potom ten soudce už přihlíží k tomu, jak se na to díval ten arbitr, jak je to obvyklé v televizní branži, ve filmu, jaké platby jsou běžné, co se týká odměňování ve filmu a podobně. Takže v CDF nám řekli, my s vámi chceme mluvit. 30 let s námi mluvit nechtěli. 30 let se vlastně nic nedělo od těch základních smluv. Teď vlastně máme duální systém, máme soukromé společnosti, máme úplně nové formáty, všechno se změnilo. Ale my jedinou věc, kterou jsme měli, byl nějaký program, který byl ještě stanovený v německých markách. Takže potom CDF řekli, protože oni tam mají chytrého právníka, ale my nejsme konečným uživatelem vašeho díla. Protože tam takhle to říká zákon. Vy musíte vlastně jednat s konečným uživatelem. Vy nemůžete dát k soudu producenta, když producent vlastně nahraje vaše dílo na DVDčko. Takže nám CDF řeklo, prosím vás, ne. Vy, režiséři, si udělejte smlouvy s producenty. Udělejte si smlouvy s těmi, kteří budou vlastně shromažďovat všechny smlouvy a všechna práva a celé se to dá jako balíček CDF. Takže my jsme si řekli, ale ne, teď vy jste vlastně konečným uživatelem, protože to je pro vás, vy jste si to zadali jako commissioning editoři. Oni řekli, ne, to chtějí producenti, kteří chtějí ty filmy. My si to dáváme jenom do našich schémat. Ano, my to vysíláme, ano, ale to není náš záměr. Je to ten producent, kdo nás tady prosí, aby jsme to vysílali. Ale my nejsme konečným uživatelem. Takže my jsme to dali k soudu. Tak jsme si řekli, dobře, teď budu mluvit německy, možná dobře pro ty, co neumíte německy, tak buďte rádi, protože to bylo vlastně úplně takové negativní vyjednávání u soudu, protože soudce měl rozhodnout, že CDF není konečným uživatelem děl, které vlastně si zadali k vytvoření. Takhle ten soud v Mnichově probíhal.
Ano, a soudce řekl samozřejmě, že CDF je konečným uživatelem. Co to je za nesmysl? A to byla ohromná revoluce, co se týká mediálního světa v Německu. Protože my jako malý svaz nám se podařilo dát k soudu CDF a říct, nehrajte si s námi, nezahrávajte si s námi. Oni se odvolali, zvažovali, že se odvolají, ale pak náš svaz zjistil, že i jiní soudce, co se týká ještě vyšší úrovně zemského soudu, tak oni, i ti vyšší soudci, zjistili, že není potřeba revidovat ten rozsudek. Takže potom nám CDF řeklo rychle, dobře, tak tenhle ten rozsudek vlastně nikdy neexistoval. My budeme spolu mluvit, vyjednáme si férové podmínky. A tak se taky stalo. Ale pak jsme měli ještě další zajímavý příběh, protože my jsme je kontaktovali. To jsme měli na programu. Řekli jsme si, dobře, tak vzali jsme na pořad CDF, pak si ještě posvítíme na jednu soukromou společnost a pak si vezmeme jednoho z AD a popůjdeme do RTL a takhle to prostě probereme. Jo, měli jsme ten plán stanovený. I co se týká peněz, protože to stojí spoustu peněz. Ale najednou největší německá stanice pro Sieben, co se týká jejich obratu, tak přišli oni za námi a přišli s tím, že budou chtít vyjednat smlouvy do roku 2011 a zpátky, protože oni chtějí být féroví a spravedliví. Tak my jsme si řekli, to je zvláštní. Nebyli jsme naivní. Věděli jsme, že ta informace asi příliš tajná, proto přestal fungovat mikrofon. Máme tu asi zástupce CDF. Pro Sieben a Sat 1 věděli, že tady byl soudní spor, který měl jít do Berlína. Oni to věděli od různých lidí a že se čeká na rozsudek a že ten rozsudek bude vynesen za půl roku. A věděli, že pokud bude vynesen rozsudek ve prospěch autorů, takže to bude precedencem pro všechny případy, které budou proti nim, proti těmto televizním stanicím. Protože pro Sieben a RTL jsou vlastně jinou společností, která je velmi kapitalisticky zaměřená. Tak ano, jsou to samozřejmě investoři, takže jim jde o peníze a jde jim o všechno. Můj osobní názor je, že chtěli mít klid, protože se jim dařilo dobře finančně. A když my bychom chtěli prodat tenhle ten statut pro Sieben nebo Sat 1, tak všichni se zeptají, je tady nějaké riziko, co se týká vašich rozvahy, co se týká vašeho účetnictví, takže řeknou ano, takže máme tady případ bestselleru a pak se zeptají, a kolik to bude stát. Někdo řekne 50 tisíc euro, někdo řekne milion, někdo řekne 500 tisíc euro a pokud se to potom dostane jako soudní spor, takže vlastně půjde o velmi velké peníze. Takže je to minové pole a nikdo neví, kde ta bomba bouchne. A proto se oni obrátili na nás. Řekli nám, vy jste prostě dobrý chlapi, dobře, budeme vyjednávat. 3-4 měsíce jsme vyjednávali a vytvořili jsme kolektivní vyjednanou smlouvu, která se týkala regulárních odměn a každé použití našeho díla bylo odměněno. Ne úplně ideálně, ale ten celkový buyout byl pryč. Najednou byli připraveni zaplatit za
každé použití audiovizuálního díla. A my jsme si řekli, to je ta hlavní věc. I když někdy ty částky jsou ještě příliš malé a to víte online, kolik to vlastně, kolik to bude dělat za 2, za 3 roky. Ale důležité je, aby jsme měli systematickou smlouvu, kontrakt, která pojednává všechny aspekty použití našeho díla. A aby jsme něco měli, aby něco existovalo, protože to můžeme znovu projednat, nebo můžeme na základě toho jednat dále, protože vždycky to vyjednávací období je na 2, 3 roky. Takže všeobecně řečeno, teď se nacházím asi v tomto bodu, teď se podívám stručně na takové shrnutí. Jsme respektovaným politickým hráčem na německém mediálním trhu. Zlepšili jsme si práva, co se týká odměňování. Někdy to bylo až o 50%. Máme teď 734 členů, 587 režisérů, máme tam dubbingové režiséry, máme tam reklamní režiséry, to je poměrně nová záležitost, máme tam dokumentaristy, tady vidíte i na tom slajdu, kolik je členské, jsou členské příspěvky měsíčně. Každý režisér patří 250 euro jako investici za dílo, které, nebo věci, které děláme jako svaz. Máme platby od Z1, které jsou vysoké. Je to první rok, takže si můžeme říct, chlapi, tady 5000 euro a pro mě, to jsou samozřejmě, jsem byl i já, když jsem viděl svůj účet. Máme asi 350 tisíc euro, co se týká našeho příjmu. Výdaje máme 314 tisíc euro. A finanční rezervy máme dobré, ale samozřejmě jsme opatrní, protože potřebujeme peníze na právní případy, protože mluvíme o dalších případech, jako je RTL a podobně, takže potřebujeme mít peníze na případné právníky a spory. Taky máme určité služby, což jsou v podstatě takové finanční, obchodní záležitosti, abychom se mohli zabývat i dalšími věcmi. My máme vlastně v kanceláři jenom 2 lidi, což je náš ředitel a vedoucí kanceláře, abychom měli taky možnost organizovat naše party, což je velmi důležité, a taky naše politické akce, když chceme udělat nějakou kampaň na to nebo něco jiného. Když chceme taky se podívat na to, jak jsou placeny ženy a podobně. A to jde potom z toho našeho oddělení BVR Services, což je vlastně taková malé SROčko, které tyhle ty služby poskytuje. Já to řeknu teď a pak to ještě jednou opakuju. Hlavní věc bez ohledu na politiku a ekonomii je, aby režiséři měli vizi toho, co děláme, co je naše tvorba. To je samozřejmě důležité. Ať už máme jiné úspěchy, tak podle mého názoru je stejně důležité, ale nesmíme zapomenout na tu hlavní věc, že máme vizi a že máme kreativní díl. Jsou nějaké dotazy, než se dostanu k té druhé části? Jak dlouho to trvalo, než jste vlastně vytvořili celý tento systém? Kolik let trvalo, než jste se dostali do stavu těchto smluv? A hlavně u těch komerčních televizí. U CDF to bylo jednoduché. V roce 2010 jsme jim řekli, chceme, a oni řekli ano, ano, ano. A 2012, tak jsme jim řekli, poslouchejte, jestli si s námi nedáte schůzku, tak buď to nám dáte tu schůzku, nebo vás dáme k soudu.
A potom to začalo. A potom ten rozsudek přišel, ano, vlastně 2010, a potom 2012 byl ten rozsudek, že 2 roky trval ten soud, než se to rozhodlo. Ale to ještě jsme nebyli hotoví s tím CDF. Měli jsme 90-minutové televizní filmy, to byl standard, a tam jsme měli vyjednávat 45-minutové seriály a menší formáty, dokumenty, 25-minutové a podobně. A všechno to bylo založeno na těch smlouvách na 90 minut. Já bych se chtěl zeptat, jestli producenti byli nápomocni těm vyjednáváním s televizí. Nebo to bylo jenom na vás, na tom svazu. Producenti, když jsme vyjednávali s CDF, tak seděli na druhé straně stolu s CDF. A musíte být opatrní i v Německu, protože máte producenty přátelé a producenty nepřátelé. Protože oni patří do určitých asociací. Nemusí to být nezávislý producent, protože to může být závislý producent a potom ne tak závislý producent. Protože nezávislý, opravdu nezávislý producent, tak to jsou v jiné asociaci, protože oni mají několik možností. A k tomu se dostanu, až budu mluvit o přehledu televizních stanic a tohoto tématu. Rychle. Dobře, tak já se rychle dostanu k té druhé části své prezentace. Tak, doufám, že ty technické problémy překonáváme. Takže commissioning, neboli zadávání, výběr a zadávání programů v televizi, neboli commissioning. Takže pojďme se podívat tady dolů, aspoň se budu moct pohybovat rychleji. Musím říct, že vám tohle musím ukázat, protože celovečerní film v Německu je neskutečně spojen s televizními stanicemi. Proč? Když v Německu chcete vytvořit celovečerní film, já sám se pokouším natáčet celovečerní film 5 let, tak pokud nemáte k tomu už napojeného, finančně napojeného někoho z televize, tak se nemůžete pohnout. To znamená, že nejlepší situace je, když budete mít už distributora a když budete mít televizní stanici. Takže potom můžete jít do FFA, můžete jít na různé organizace ohledně financování, ale pokud nemáte tyhle ty body, tak se nepohnete dál. Potom máme mnoho regionálních možností, různé asociace, například v Berlíně, Nordrhein-Westfalen. Každá spolková republika má vlastní financování, to regionální financování. A zase záleží, která televizní stanice se podílí na těchto systémech. Proto mají automaticky lidi v těch komisích, které rozhodují o těch projektech. A to, co se teďka děje, je vlastně takové rušení. Jo? Vlastně se to rozrušuje. A vy je vlastně za to nemůžete kárat, protože oni hledají filmy, které jsou pro ně prime timeové. Řeknou si, aha, to je celovečerák, ale bylo by to dobrý film do prime timeu. Ať už oni si to definují jakoliv. A takhle oni postupují. Když děláte trošku artový film, tak si řeknou, tohle nám nic nepřinese. To znamená, že oni vyhledávají filmy pro primetimeové časy vysílání v televizi. To znamená, že to není úplně ideální, když jste ve fázi vytváření scénářů, protože oni chtějí televizi. Jim je jedno, jestli to je kino. To je nezajímá. Oni chtějí televizi, protože oni chtějí dobrý potenciál. A potom se vlastně stává, že se vytvářejí takové hybridy, protože není to úplně vhodné, aby to bylo jak do kina, tak do prime timeu televize.
Protože málo kdy se stane, aby film byl úspěšný v kinech a zároveň v televizi. Takže je to velmi těžké. Takže tady vidíme také v roce 2012 bylo 285 filmů vyrobených. Měli jsme 249 aktivních společností a 360 produkčních participace, to znamená, že jsou to třeba i menší společnosti a tak dále, ale oni nechtějí přijít o peníze. Takže průměrný film znamená, že tam je to číslo jenom 1,1 za rok. Když se podíváme na ty čísla z roku 2012, tak jenom 60 až 87 filmů jde do kinové distribuce. A všechny ty ostatní jdou přímo buď do nějakého prime timeu v televizi, anebo nejdou vůbec. Takže to je prostě skutečnost, takhle to je. Tohle se týká filmové produkce. Musíte si uvědomit, že to musí být i v tom programovém rozpočtu toho televizního vysílání. Takhle to prostě je. Teď tady máme nějaké údaje z Bundeslandu, kolik společností je v jednotlivých spolkových zemích. Někde jich je 5, 6 a někde vytvoří film jednou za 5, za 6 let. Tady tohle to začíná být zajímavé. Tohle jsou miliardy, nemyslím vyšší čísla, ale myslím miliardy, které jsou investovány ze strany 5 největších společností v Německu. Určitě znáte ARD, že to je první kanál. Každá spolková země má samozřejmě svoji, ale tohle to je vlastně NDR je Hamburg, SWR je jich a podobně. Máme veřejnou televizi a vidíte, že tyhle ty peníze oni dostanou od uživatelů, protože u nás lidi platí měsíčně poplatek za sledování televize. Potom tady máme ProSieben a Sat.1, tam je 2,7, potom ta skupina RTL, ty má 1,7, potom máme televizi, za kterou se platí, tam je Sky a QVC, tam jsou hodně reklamy. Potom máme Konstantin TMG, tak tam máme 7,1 miliard. A to uvidíte na té další tabulce. Takže máme přes... Takže tady máme ty částky v miliardách eur, ale to ještě nemluvíme o programování. To neznamená, že se 16 miliard euro utratí na programování. To je jenom takovýhle zlomek z té části. Co se týká veřejné televize, protože z mého konzervativního odhadu je to až 20% z toho celkového rozpočtu. Můžu se do toho dostat podrobněji, ale věřte mi, z celého toho balíku peněz tam je možná jenom 2 až 3 miliardy euro, které jdou na programování, ať už jsou to dokumenty, ať už je to fikce, ať už je to cokoliv, takže to programování zabírá pouze malou částku. Když se vezmeme rok 2012, takže vidíte to tady dole, jo? Kolik tady bylo produkčních společností a oni vytvářejí 726-793 minut, což znamená, že je 800... Pardon, teď jsem ty čísla ztratila. Takže to dělá asi... Je to 25 hodin programu. Nebo 15 hodin programu, vidíte? Teď se podíváme na
ty závislé a nezávislé společnosti. Protože ty závislé společnosti, tak to je taková německá specialitka. Nikdo o tom nechce mluvit. Ale oni mají, tyhle ty závislé společnosti, mají dceřiné firmy, dceřiné společnosti. To já teď mluvím i o těch veřejných společnostech, veřejných i soukromých. Tak v roce 2012 tam bylo 89 společností, což je 10,5% společností, které jsou celkově na trhu. Vytvořil 228 200 minut a vytvořili 40,6% celkového obsahu. To znamená, že na společnost je to 3351 minut. Zatímco ty nezávislé společnosti, tam je to trochu jinak. Těch je 759, to znamená 89,5% trhu, vytvoří 436 500 minut, což je skoro 60%. Ale znamená to, že mají jenom 575 minut na jednoho nezávislého producenta. Takže začíná se nám to vyjasňovat, kdo je producent, kdo není producent a jaký producent a druhý producent. Takže tohle to přeskočíme. Podívejte se jenom hlavně dolů. Tady vidíte, jak je to rozděleno v roce 2012. Já nemám bohužel aktuálnější údaje, 3,1% na filmy, 14,9% na seriály, 2,6% na komedie, to jsou většinou stand-up komedie a programy tohoto typu. Pak jsou tam další věci a na fikci je 21,2%. Potom máme docu-soap. To vlastně hodně roste. V posledních letech tam je 25,6% a myslím si, že teď to bude asi přes 30%. Potom máme show a hudbu 7,2%, pak máme hry 2,7%, kdo chce být milionářem a podobně. Talk show to je skoro 10% a dohromady ta zábava tvoří 45%. Pak máme další formáty, což jsou takzvané magazíny, to můžou být další dokumenty a další formát tady toho je už 25 až 40 minut, protože 90-minutové dokumenty v německé televizi téměř neexistují. Takže informativní pořad je 25%. A co se týká filmových filmů, jako televizních filmů, tak to taky klesá. Co se týká německých celovečerních filmů, tak to taky klesá, protože oni chtějí takzvané eventové filmy. To jsou mezinárodní seriály, které se zabývají válkou a to se jim líbí. Přesně tohle to řeknu. Ano, tam se něco děje, nějaká událost, například defenestrace a podobně. Prostě když se to týká nějaké události, na kterou se vzpomíná, historie, to se jim líbí. Tak myslím, že tohle to vynechám. Pokud se na to chcete podívat, tak vám tady tu prezentaci nechám a můžu vám i vysvětlit, odkud tyhle ty tabulky všechny jsou, což je taková dobrá studie. Tady to máme podle země, ale tohle to je zajímavé. Podívejte se na tohle. Tady vidíte na tomto slajdu německy, tady na tom slajdu je napsáno skoro žádná fikce v soukromých německých televizích. Ta modrá barva znamená Německo, pak tady máme evropskou produkci, a pak máme americkou a pak zbytek. Takže ZDF produkují mezi 70 až 80% německých programů. ARD a ProSieben mají daleko menší, skoro nic. Sat.1 a ProSieben, to je velmi zajímavé vědět.
Tohle jsou další věci, které jsem vám chtěl ukázat, ale to vám teď ukázat nemohu díky těm technickým zádrhelům. Kdo je kdo a co je co? Je to v podstatě taková německá záhada. Když se podíváte na ty společnosti, MMI, Constantin Group, Begeto a všechny tyhle ty společnosti, tak to uvidíte, že 10%, jak jste viděli v jiné tabulce, vytvářejí 40% a 60%, vlastně 90% vytvářejí 40%, 60%. Dobře. Já už se dostávám ke konci své prezentace. Vidíte, je to úžasné. Já už jsem skoro na stránce 20. Takže já začnu mluvit pomalej, abych ten veškerý čas využil. Takže teď se dostáváme do té pravé části, nebo té klíčové, úderné otázky. Protože je tady hodně společností, které jsou závislé, které jsou prolinkované, závislé, navázané. Jsou tady stovky a stovky společností a takových podspolečností. V holandštině říkáme takové přísloví, které doslovně přeloženo říká, kočka nemohla najít svoje ledviny, jak je to všechno propojené. Je to velmi komplikované, ty společnosti jsou komplikované, producenti vytváří 40% programů, ale ty producenti, kteří pracují pro ně nebo jsou na ně napojeni, tak mají ale jiné místo než ten nezávislý producent, který se musí snažit dostat zakázku od těch televizních stanic. Protože oni dají samozřejmě nejdřív tu zakázku těm vlastním společnostem, protože to jsou vlastně jejich kolegové, tak aby oni měli práci a pak teprve až ty ostatní. Takže je to velmi nevyrovnané a ti, kteří jsou nezávislí producenti, tak mají daleko horší pozici. Takže kdo rozhoduje o obsahu v německých televizích? Vy jako režisér, já ať už jsem pracoval pro nezávislé nebo závislé producenty, tak to nikdy, my jsme řekli Petře, chceme film o tom a tom tématu. Ať už jste na úplně nahoře na tom seznamu, tak když vám řeknou, chceme tohle a tamhle to. A je to úplně třeba 100% jiné, než to, co mělo být. Když chcete vy něco mezi tím, oni mají hlavně na starosti rating. A to ostatní už je moc nezajímá. Já, když bych měl na starosti programming, tak mě to vždycky řekne ten commissioning editor. Ale on nemluví o obsahu, ale může rozhodnout o tom kreativním personálu. Ať už to bude ten z té škatulky závislých nebo nezávislých. Obvykle to bude nejdříve commissioning editor, pak producent řekne dobře, tak tam povoláme scenaristu. Dobře, a pak tam přidáme tady toho režiséra, pokud je opravdu dobrý, a pak se o tom promluvíme. Ale ten příběh je, když jste úspěšný, tak jste úspěšný. A vy jako režisér, pokud jste opravdu velmi slavný a daří se vám velmi dobře, tak jste do toho projektu zahrnut od samého počátku. Ale jinak budete někde vlastně v průběhu toho procesu. Pak vás do toho povolají. Ale pokud jste na konci toho procesu, tak to samozřejmě i váš výstup ovlivní. A moje poslední poznámka. Možná uvedu příklad. Joseph Campbell si povšiml, že proč my lidé vyprávíme příběhy, proč děláme filmy, proč malujeme, proč zpíváme, proč malujeme, proč děláme všechny tyhle ty kreativní věci. Protože jsme se v minulosti zabývali zemědělstvím
a teď jsme zasili a teď nám Bůh trošku přinesl déšť a všechno bude vlastně v pořádku a mezi tím jsme měli trošku času a počkáme, než bude sklizeň, tak mezi tím třeba složíme nějakou hudbu nebo něco namalujeme. Ne, takhle to nebylo. Kultura a umění a vyprávění příběhů je základní lidská potřeba. Ať už přijdete do kterékoliv kultuře, ať už někdo zemře, tak si řeknete, musíme si toho člověka zapamatovat, musíme něco nakreslit, musíme o něm složit báseň nebo prostě něco vytvořit, abychom si toho člověka zapamatovali, aby naše vzpomínky byly přenositelné. Co chce člověk dělat? Když jste kreativní, chcete si uchovat v určité formě, v určitém formátu něco, o čem se domníváte, že je v životě důležité a že potřebuje být zachované. A to je také naše práce. A když se podíváte na všechny systémy vysílacích stanic po celém světě, tak já vidím dva přístupy. Je tam duální systém, ať už v Československu, ať už v Německu, ať už ve Velké Británii, ale je tady jeden velký rozdíl, který já vidím. Když se dívám na programy ve Velké Británii, tak všechny, ať už je to jakýkoliv formát, tak jsou daleko lepší, než co se dělá v Německu. A když se na to dívám, tak se to netýká těch lidí, nebo rozpočtu, nebo talentu lidí za kamerou. Je to o přístupu. Jak je ten program vytvořen. A ten přístup znamená respekt vůči publiku. I když je to anglický sitcom nebo nějaká show, tak já cítím, že oni respektují publikum. Oni jsou chytrý, oni si řeknou, ty lidi jsou chytrý, to nejsou žádní hlupáci. V Německu, kdykoliv se trošku na to podívám zblízka, ať už mluvím s nějakým commissioning editorem nebo nějakým šéfem, tak když prostě mluvíme o tom, proč by měl být scénář lepší, tak oni řeknou, pane Carpentiere, prosím vás, oni si toho nevšimnou, to se ztratí. Lidi jsou tak hloupí, oni si ten rozdíl ani neuvědomují, ten, který tam vy chcete zanést. A já říkám, i když je to třeba nějaká drobnost, kterou chci udělat, tak je to něco, na čem vždycky trvám. Děkuji za pozornost.